Tak já jsem vám v reportáži pro Športový rybár psal, že se často plete nebo zalovení sumce s hlubinou. Já jsem před chvilinkou tady slyšel zalovit hlubinu. No ono to hlubina nebyla, že jo? On to byl tenhle ten krasavec. On není moc velinký, já nevím kolik má, já měřit ani nebudu. Tady je spíš problém, že tamhle naproti je bývalý transbordádor a tam stává policie a oni kamerujou. Hlavně vidí, že tady teďkon chytám, tak aby nebyl problém. Protože to je 300 euro hned z fleku. Já mu to nemůžu dostat takhle. No nicméně vzal mi to na twisterách, na kterého chytám lubiny a sandáty. Je to od strašidelné značky Katlon. Jejíž olůvka třeba 100 gramů míla i třeba 80 gramů, 130 gramů a tak dále. Ale tohle se jim povedlo a je to úspěšný. Tak já mu to vyndám, no a rychle se ještě pojďám tady na druhou stranu, aby tam nikdo nebyl, tak ho ponesu dozadu a pustím ho, to ještě bych mohl natočit. No, tak uvidíme. Tak já už ho mám ve vodě. Tak utíkej. Utíkej, ještě katalanec sežere, ahoj, adios. Tak se mějte hezky, zatím. Jde.